Bez požehnání na cesty neujedou ani jeden kilometr. I milovníci motorek jsou pověrčiví a nechtějí nic ponechat náhodě. Než vyrazí na cesty, nechají si svůj stroj řádně požehnat při speciální myši. I tak ale po začátku motorkářské sezony narůstá počet dopravních nehod. Za uplynulý rok zahynulo na silnicích 75 jezdců. To je naše štíst. Takové burácení silných motorů zažijí Plzeňané jen jednou do roka. A to, když se motorkářům před kostelem svatého Bartoloměje žehná. Veď je a buď jejich společníkem na všech jejich cestách, ať je nestihne žádné neštěstí, ať jim nestojí v cestě žádná překážka, ať se ve zdraví a šťastně dostanou tam, kam směřují. Většina motorkářů má s většími či menšími nehodami na silnicích zkušenost. A někteří věří, že právě posvěcení jejich motorky je v osudnou chvíli zachránilo. Pro mě je to takový posvěcení těch motorek. Přece jenom na těch silnicích není to sranda. Zabil se mi kamarád před 2 rokama před očima. Není to nic příjemného a máte to před očima. Dá se říct na doživotí to. Měla jsem minulý rok nehodu. Neprojela jsem zatáčku, takže jsem vlastně spadla vlastně, nebo vlítla jsem do pole. Sám farář, který motoristům žehnal, moc dobře ví, o čem je řeč. V mládí se od března do listopadu proháněl mezi farami na Z125. Motorka, to je přece jenom ušlechtilý dopravní prostředek. Já jsem jako farář na motorce jezdil, jo, protože já, když jsem byl vysvěcen, tak tehdy auta moc tak rozšířena nebyla a přece jenom člověk se potřeboval dostat jednak po školách a taky i po bohoslužbách. Žehnání pro milovníky jednostopých vozidel se dnes konala po celém Česku. Na jedno z posledních si lidé mohou zajet například 16. května do Vlasatic. Pro televizi Barrandov Eva Střihavková.